Pes vždycky přijde na přivolání. Ale nepřijde, když je tam pes. Ale nepřijde, když je tam něco, co ho strašně zajímá. Ale nepřijde, když objeví nějaký odpadek. Nepřijde, když najde nějakou kost na sídlišti. Nepřijde, když má balónek. Nepřijde, když je tam nějaký člověk, který ho zajímá. Ale tak tohle není přivolání. K čemu je vám přivolání, který funguje, jenom když tam není absolutně žádná rušivka? Za mě perfektní přivolání je přivolání, kdy se můžu spolehnout, že za jakýkoliv okolností pes povelu rozumí a rozhodne se ho akceptovat a splnit. Pokud za mnou přijdete, že pes 100% poslechne, ale je tam to slovo ale, tak to na mě zvoní, že máme na čem makat a rozhodně není 100% vyhráno. A já potřebuji, aby jsme na tom zamakali. Pokud má někdo problém s přivoláním od jiného psa, zamakáme na tom, aby byl schopný přijít, i když vidí někde jinýho psa. Postupem času to můžeme zvyšovat, aby přišel ze hry, aby se odpoutal, když mu třeba nachystám celou misku žrádla. Já zařvu ke mně a potřebuji, aby ten pes přišel. Aby ať se děje, co se děje, přivolání bylo, co nejlepší může být. Říkám 100%, nerada mluvím v absolutních číslech, ale nebudu říkat 99,1%, protože je to pes, není to stroj a prostě může se vždycky stát, že selže a že nepřijde.